Mám nový auto, chlapi. Felicie Evropě. Takže zdar, vítám vás u nového videa po nějaký době zase. Máme tady klasicky opravu dalšího vraku, mojí nový Felicie, kterou jsem sehnal za přepis. A bude to klasicky vyvařování, protože Felicie není moc fresh, schnilý prahy, schnilý lemy, blatníky schnilý, celý předek off. Ale je pojízdná. Kdyby to byla nějaká 1.3, tak se vůbec nezaobírám s tímto vyvařovat. Protože to v dnešní době nemá skoro cenu, ale já vám něco ukážu. Už podle otáčkoměru asi můžete poznat a podle wayfooku, že to 1.3 není. A není to ani 1.6, protože je to 1.9. D, 47 kW a dneškem započínám vyvařování, protože tady právě byla pošta s takovým menším balíkem za skoro 7 000 v podobě celého předku, celý čelní stěny, obou dvou prahů, obou dvou lemů, obou dvou blatníků. Takže si to jdeme teď rozbalit, ukázat a začneme vyvařovat, no. Tady blatníky byly ještě původní, ale na sračku dopadly takhle, když jsem je sundával, protože byly samozřejmě nalepený tím jejich karosářským tmelem. To znamená, že jsem je oba dva úplně zvohejbal a jediný, co z nich použiju, tak jsou vlastně blinkry a tady ty gumy. Prvně si ukážeme asi tohle, to je stejně už celý vidět. Si rozbalíme ty prahy. Jako poslední to by měly být blatníky zadní lemy.
Tady jsou blatníky, oba dva slovenský a já ještě musím zajet do Litomyšle koupit nějaký věci, co k tomu budou potřeba na to vyvařování, nějaký brusný kotouče, drátový na flexu, na broušení a takhle. A začne se vyvařovat, no. Začnu asi tím předkem, protože ten je nejhorší. A ty lemy a ty prahy, to se udělá potom. Vepředu je tady nejhorší, že tady je to prostě schnilý. Jak tady, tak i tady. Tady je díra všude. Tady je to celý schnilý, tamhle je to schnilý, tady je to schnilý, tady taky. Na druhé straně je to ještě si myslím možná víc. Tam je to zase pro změnu schnilý tady. Tady je díra, tady je díra, tady to je taky schnilý celý. A takže já to obrousím, vyřežu, navařejí se tam nový plechy. Nebude to teda nějak na krásu, bude to účelově, bude to prostě auto do normálního denního provozu. Takže jediný, co se na něm pak udělá, to, že se na něm udělá celolak a dám na něj možná nějaký pěkný gumy, nebo spíš kola. A do budoucna bych chtěl ještě kožený sedačky, ale to těžko říct. Jinak tady ten kufr sice není schnilej, ale je tady bouchlej. A já jsem k tomu sehnal od majitele, od kterého jsem to dostal, to auto, tak mě k tomu dal laminátový kufr. Takže to mám radost, takže tam půjde laminátový kufr a bude to v pohodě, no. Udělá se technická, všechno, katík tam všechno je. S gumama by neměl být problém, tam jsou skoro nový zimáky. A jinak auto je normálně pojízdný a všechno funguje, co se týče elektriky a takhle. Takže jde víceméně jenom o to vyvaření. Ta čelní stěna je schnilá hlavně tady. Tady je taky taková už. Hlavně prostě mně se nelíbilo, jak je zkroucená, protože to auto bylo prostě bouraný, je to tady i vidět, že tady jsou všude stopy porovnání, vytahování, takže to se mně prostě nelíbí. A tady to už jsem tam dával nový, protože jak to bylo nabouraný, tak ta čelní stěna je celá taková pokroucená, leží tady, to ani není vidět. Tady leží ještě původní nárazník s ostřikovačema, ten je taky popraskaný a je to celý na hovno. Takže takhle, no. Takže se uvidíme zase, až začnu vyvařovat. Nějakou dobu to tady stálo, takže si to nastartujem. No, trochu se jí nechtělo, no, ale běží. Chrochtátko. Jsou teda ještě trošku vyhnilý misky na tlumiče, ale tamhle dole, tady to je trochu víc, ale to se taky dá všechno pořešit. Když se vám zase ozývám, odcvak jsem tady nádobky a filterbox a trošku jsem se do toho pustil kladívkem, no a vypadá to nějak takhle. Tady to všude děravý, tady je to úplně na sračku. To je jedna díra vedle druhý. Na druhé straně už jsem to začal vyřezávat. Takže jsem to vyříz tady. Tady je to vyřízlý, tady je to taky vyřízlý, tady, ještě tady. A tady s tím úplně nevím, co musím něco vymyslet. Pak ještě tady, ale to budu muset vyndat tlumič. Tady jsem to obrousil, taky to bude chtět trošku poléčit.
A pak tady tu čelní stěnu jsem tam tady kvůli tomuhle ještě na schvál nechal. Až tam bude navařený tady ty plechy, tak pak až ji odříznu. Protože by se to auto celé asi úplně jako zkroutilo a rozpadlo. Takže to až potom. Takže menší update. Já jsem tady vyvařil tady tu celou stranu jednu a teď jsem sundal tu čelní stěnu. Je fakt hodně na sračky a tady je to taky kurva na sračky. To auto bylo bouraný, takže tady ten nosník jako vypadá takhle. Tady ten je rovnej, ale naštěstí nejsou nějak zvlněný nebo něco, takže tohle se jenom narovná. A ještě jsem tady odendal hadici na servo. Tady to servo musím někam dát, protože se to z něj chčije. A musí se sehnat ten nový chladič. A teď začnu vyvařovat tu druhou stranu a až bude hotová, tak tam přivařím tu novou čelní stěnu. Takže zdar, sám se ozývám. Tady to už jste viděli, tady ta celá strana je hotová. A teď vyvařil tady tu. Tady už to mám hotový. Tady taky. Teď ještě tady tu díru a tady tu díru. Jsem tam zkusil dát čelo a zabouchnout kapotu. Vypadá to docela v pohodě. Všude to pasuje, tady se to bude muset trochu přihnout, aby to šlo přibodovat tady k tomu. Tak jak to má být origo, protože já to mám navařený trochu křivě, to nevadí. A sundal jsem chladič kvůli tomu závitu. Už mám novej s čidlem. Přehodím Saharu a bude to konečně fungovat. Takže takhle, no, zatím progres. Já jsem tady teď 2 dny nebyl, protože jsem měl jinou práci, ale vypadá to zatím takhle a dneska si myslím, že bych v pohodě tam mohl přibodovat i už ten předek. Akorát ho musím ještě nějak natřít ze zadu, aby nebyl v kataforéze, protože až to tam takhle navařím, tak pak už bych se tam nedostal. Tady mám opravenou tu hranu, abych to tam mohl přivařit. Tady to teda ještě nemám, to tam budu muset udělat. Tady to ještě není ta hrana udělaná. A mám na to nový kola, nevím, jestli jsem vám to říkal. 17, gumy jsou sice teda úplně po smrti, ale to si seženu jiný. A přišel jsem ještě na jednu docela špatnou zprávu. Tady na druhé straně jsem jako chytnul za ten práh a zůstal mě celý v ruce. Takže to bude jako tady zajímavý. Bohužel to teda zasahuje až do uložení na nápravu. Bohužel to teda zasahuje až tamhle, kde máte už vlastně uložení na zadní nápravu, takže tady to bude fakt jako brutální to tady vyrobit celý. Bude se to muset vyřezat celý tady ty všechny přepážky, aby se to opravilo postupně ze zadu až dopředu. Pak se tam budou muset navařit ty prahy, no. Bude to teda masakr jak svině. Naštěstí tady to, krom tady té díry, vypadá rádoby v pohodě. Takže tamhle jedině nahoře možná. A jinak je to tady docela v pohodě, doufám, že to nebudu muset nějak tady upravovat. Tady už koukám, že to někdo vařil.
Tak paráda, no. Takže takhle. To fakt jako hodně na sračku. Ale co se dá dělat? Ještě jsem tam zapomněl přivařit tady to. Tady na tuhle stranu, takže to budu muset ještě dodělat. Ale postupujeme, no. Zdar, mám tady další update. Je složený předek, nový chladič, nový čidlo tady, nový sponky, ještě mám nový víčko na nádobku radši, nový termostat, destičky a kotouče. A teď to mám rozdělaný tady. Tady už je to hotový, to už jste všechno viděli, tady jsem zavařil tady tu díru. Ještě se tady objevila jedna jediná poslední, takže zavařím tady tu. Musel jsem to tady celý rozdělat, bohužel teda dost jako brutálně, protože nešel povolit čep z těhlice, takže jsem ho musel vyšroubovat tady. Tady ten jsem vyndal, třmen jsem vyndal. Tady mám tlumič, z kterého se ulomily šrouby, takže musím navařit nový šrouby. Tady mám těhlici s kotoučem a tady leží čep. Naštěstí ty čepy jsou dobrý, nic jim není, nemají vůli nebo tak, takže je tam vrátím, jenom je očistím, ať jdou dobře vyndat. Tady byl samozřejmě zalomený ten šroub, co drží tlumič. Zarezlej, takže jsem to musel vyndat celý, abych to ve siráku pořádně vyndal. Musel jsem ho rozříznout na dvě části a vyťukat každou část na jednu stranu. Naštěstí jsem tlumič nějak nepoškodil, takže to je dobrý. U auta už funguje Sahara, všechno. Sepíná to při 90 stupních, takže paráda. A já ještě zavařím tu poslední díru, pak zavařím ještě tady ty dvě, co jsou tady. A nastříká se to gumoasfaltem, tady ten předek i s tou čelní stěnou. A pak se tam dají dopředu ty nové brzdy a nastříkám ještě blatníky ze zadu, ať je tam pak můžu dát, a vyřežu si prahy a lemy a bude se pokračovat na tomhle. Takže já se vám asi ozvu, až to bude nastříkaný, složený, tady ten předek celý, a ukážem si nějaké vyřezávání těch prahů. Tady vzadu to jsem vám neukazoval, jsem za ten práh chytil pořádně a celý jsem ho urval, takže je to fakt schyněný hodně na kurvu, úplně fakt jako extrémně, takže tady je taky díra brutální, já vám zapnu kameru. Zdar, máme tu pokračování, vyřezal jsem lemy a prahy a tady to je vyřezaný skoro celý. Tady vepředu je to už opravený kompletně. Jsou tam úplně nové brzdy, čelo je zavařený, nový chladič, to všechno funguje. Na druhé straně je to stejný, kompletně opravený už, všude, celý. Ale teď je tady další průser a to vám hned ukážu. Další průser je tady to, že jsou schnilý prahy a pod prahama by mě ani až tak nevadilo. Tady už je to horší, protože tady máme uložení na nápravu a je to schnilý až k němu. Takže je docela problém. Tady teď budu muset vymyslet něco, jak to opravit, protože vlastně tady máte uložení na nápravu a je to schnilý přesně k tomu. Je to schnilý až tady, vevnitř. Vlastně celý tady ten kus je schnilej. Takže tohle už je docela průser, protože to už je jakoby nosná část nápravy a docela podstatná část kastla. Takže já teď budu muset vymyslet, co s tím, něco, protože tady to nepůjde jen tak účelově vyzáplatovat, protože vlastně
když by to bylo udělané nějak tak, aby to vypadalo, ale nebylo by to nějak pevnostní, tak se v podstatě kdykoliv může utrhnout zadní náprava, protože drží vlastně na 2 místech toho celého uložení. Tady z té strany a tady z té strany to vlastně už nijak pevně spojený není s tou kastlí, takže ta náprava může tady v životě kdykoliv upadnout, což už je teda docela průser. A je to teda čím dál tím horší vepředu, to aspoň nebylo schnilý nikde, co se týče uložení a takhle. Ale tady už je to docela v hajzlu, protože když je to schnilý jako až k tomu uložení, tak to je docela v prdeli. Protože teď docela nevím, co s tím, spíš jak to opravit. Aniž bych musel sundávat zadní nápravu, protože to tady samozřejmě nesundám. A když už bych to sundával, tak se podívejte, jak ty šroubky vypadají. Spíš ty matičky, takže ty bych utrhl jako všechny 4. A to auto bych potřebovalo být na zvedáku, protože tohle už tady ze spoda neudělám. Já bych se potřeboval dostat někde tady ze spoda, abych tu nápravu vyndal a zavařil to tady celý ze spoda, tu celou část, tady tu vyříznout a v podstatě to uložení na tu nápravu udělat nový, protože nepředpokládám v to, že tady ty 2 nosné části budou taky v pořádku. Takže já teď docela přemýšlím, co s tím, a myslím si, že to asi budu muset odvízt ke kámošovi a udělat si to na zvedáku, protože tohle už jako není moc sranda, co se týče nějakého jako random vyvařování nějakých záplat a takhle, aby tam spíš nebyly díry, ale nemusí to nějak vypadat. Neříkám, že tady to musí nějak pěkně vypadat, ale musí to docela dost pevně držet, takže asi takhle, no. No, takže já se vám ozvu, až to tady nějak vyřeším, až to bude vyvařený, a pak si ukážem nějak navařování těch lemů a prahů, no. came from the glass. The DJ plays your favorite song. Kanye's on. Now you're walking into me the dance. Pulling me close. Just close your eyes, girl. I'm telling you we gotta go. Won't you take me home? I wanna. Không còn nhỉ? Pussy! Yeah? Let's have a ride. Won't you take me home? I wanna ride it. You wanna know, ride it. Just lose control, ride it. Touch my soul, ride it. Let me feel you, ride it. Till the lights down low, ride it. From head to toe, ride it. Touch my soul.
time and turn it all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting hurt, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance, and no one even knew it was really only you, and now you steal away. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, want more and more. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in your eyes, see you running for the light. Strolling out a line and drifting closer in your sight, so play it out.